Let's start the party with a bang. Nejsem si jistý, já je nebudu sbírat do let's play, protože to by ten let's play byl opravdu tak na 40 partů, kdybych to chtěl celou hru udělat. Tak, pomůžeme si, skákej. Pomůžeme si i k těmhle krabicím, no, kašlem na ně už. To jsou jenom jabka a těch máme dost. Okily. Venku je takový proměnlivý počasí, zatahuje se a zase je sluníčko chvilku. Temple Ruins. Co to bylo za střek? Oh, tak tohle mě hodně nebaví, tyhle ty levely. Oni jsou hezký, jo, jsou jak si Indiana Jones, ale... Ale připadají mi hrozně těžký. Kobra! Budu sbírat bedny už jenom kvůli těm bonusům. Tady to se váma vždycky zatřese, takže já vždycky se zastavím, než skočím. Ono to někdy ten skok nemusí dopadnout dobře, víte? Checkpoint. Jemři, kobro. Bych jí dal kobru ručníkem. Teď ne. Teď. Tady ani nevíte, jak daleko skáče Krish. To musíte prostě otypovat, nebo... No, teď jsem málem přeskočil. A tady lidé taky netopí, že já proti vám, jakoby, proti kameře. Říkám jo, je to dobrá hra. Na nějaký rok... Přeletí ještě? Jo, teď přeletí, tak nebudu, tak teď skočím. Pavouk! Na nějaký rok 96 je to úplně extra hra, jo, tohleto, ale... Je těžká teda jak nic. Ty ostatní díly, pokud budu, nebo budu dělat let's play jednou k ostatním dílům, to určitě, ale... To bych... Jo, už já myslím, že to nezastaví. Tak ty ostatní díly jsou lehčí, jo, tam bych se klidně nechal i... Tam bych v těch ostatních dílech bych třeba jel i na 100%, jo? Ne, tak ale v jedničce. Jedničku po mně na 100% nechtějte. Ne! Távu! Tak teď jsem přišel o Aku, nevadí. Hele, Aku. Chyběl jsi mi. Počkej, teď ne. To jde nahoru. Musím zase počkat, až to tam se vrátí ta plošinka. A teď. Bych tam jinak předtím neskočil. Tak, co je tady nahoře? Co tam máme za dobrotu? Jo, jenom krabici. Okily doukily doo. Tohle jsou obdoby toho, jak bylo v té džungli, akorát, že se od toho nemůžeme odrazit. Ne. To je hrozný. Taky jak je to 3D, což je tak daleko? No tak super, no, já to musím celý den projít. To musím zase projít celý znovu. Musím počkat. Jo. Na tu bednu kašlu. Musím přeskočit na ten druhý, ale nějak šikovně. Jo, dobrý, teď musím myslím ke mně. Jo, oni i jablíčka tam ukazují, vidíte? No, checkpoint je přímo tady. Ne, teď hlavně nespadně z tý... Ten analog mi připadá dost citlivý. Teď musíme dávat bacha tamhle na ten oheň vzadu. Tak, teď jdeme. Jo, tady to je pěkná spleť, to nevíte vůbec, co se děje tady. Ale stačí jít rovně, to vám řeknu. Jo, už 34 životů. 37 životů, pardon. Tady to bude asi, ne, život, já myslím, že ženská. Ne! To
počkej, teď, hlavně abych to nepřeskočil, už jsem na konci. Fiu, přesně tak, Crashy. To dělám i já, tohleto. Fiu. Road to nowhere. To jsme už na tom v nebi? Na tom mostě? To mě baví tyhle kola. Jsou takový... takový jako pěkný, ale jsou zrádní taky. Béžový prkna nás udrží. Ty hnědý taky, ale už jsou trošku strouchnivěli, takže padaj. Na tohle kašlu, já tam ale nevidím. Počkám, až to bouchne. A tyhle ty... ty, co jsou naprasklí, tak na ty ani nestoupejte, protože ty hned spadnou. Tak. A tyhle prasata vás nemají rádi, jo, takže bacha. Přeskočit a rychle se od nich klidit. Jo, a modrý šprclíky, tak ty po těch kloužete dolů. Takže bacha. Dobrý. Samozřejmě, že aktivuju checkpoint. Tady počkám, až se bude vracet. A přeskočím ho radši. Tak tady to můžu přejít, jakmile je tam jenom... sakra. Jakmile je tam jenom jedna mezera, jo, s těma dřevama, tak je můžete klidně přejít, nemusíte se zastavovat a... nebo nemusíte skákat. Zastavovat bych se vám neradil, jo, mezi těma dřevama. Tak. Jako je to o nervy, no, když to hrajete poprvé, tak jako hodně lidí asi bušilo do svých kontrolerů. Ne! Sakra! A oni se taky mimochodem neobnovujou, jo? Jako třeba tam ty plošinky v minulém kole, jak tam zase přijela nahoru ta plošinka. Tak tady se neobnovuju, jo, jenom abyste věděli. Takže jakmile... ale... jednou jsem to normálně dal po těch lanech, jak vidíte vpravo a vlevo, tak to normálně po nich jde přejít. Je to takový malej cheat, ale musíte to umět. Já to tu teď zkoušet nebudu. Sakra, tohle to se mi nelíbí. Sakra. Huh. Jo, jdem do bonusu. Hlavně teď nespadnout v bonusu a savenem to. No, nebo nás tohle nesmí zabít. Tak. Tyvo, to je nějak daleko. Je NTčko. Jo, to nám to takhle pomůže, dobrý. Takovej bonus s té NTčka má. A na konci jsou vždycky dva životy, taková prostě přilepšení, že jo. Update saved game, jak jinak. Já se uprdelím, musím si to tady srovnat za sebou, abych byl... Takhle mám pohodlíčko. Zatím musím zaklepat, žádný sekání není, takže to asi pojedu s tímhle emulátorem. Je taky možný, že jenom jak jsem měl ten fraps nastavený, no špatně, jak to bylo tím. Tak tady jste mohli vidět zase, než jsem tam skočil, tak tam byl zase smaragd, tamhle ho vidíte. Růžovej, takže ten zase získáte někdy jindy, jo, teď ne. Většinou to získáváte za to, že sbíráte krabice. Boulder Dash. Jo, to bude zase utíkání, no, tak teď mi držte palce, tyhle levely nesnáším. Utíkání před krabicí. Teda před balvanem. Indiana Jones style. Doufám, že mě nebude dohánět, to bych byl opravdu neruda. Prosím vás, já jsem bez růč. Teď se radši soustředím, jo, jeden za náma, checkpoint. To jsem rád, ty checkpointy, kdyby nebyly v téhle hře checkpointy, tak bych ji asi ani nehrál. Leda teda s tím quicksavem, quickloadem, s emulátorem, no. Utěkej, Crashy. Honí tě boulder divoký. Sakra, zpomalení. Držím analog, jak to jde, jo, takže... zatím jsem se jenom jednou zpomalil. Dobrý. A teď mi se... O! Vidíte, já jsem to zase zastavil a ono to
má prostě ten dopad, jakože ještě to jede furt dál, ale co, máme 45 životů, checkpoint jsme dali, tak v čem je problém? Tady myslím ani bonusový kola nejsou, že jo, co by to taky dělali. Na krabice kašlu, takže jdu. Ne, sakra. Moje vina. Jen mě nedoháně, díky. Ti zase takhle trošku pouteču. Okilidu, okilidu. Mně se zdá, že mě tenhle ten nějak dohání moc. Ne! Ne, už jenom kus. Už slyším konec. Je to tam, to byl myslím poslední. Jako tenhle level. Už tam myslím žádný jiný nebude. Tak, Sunset Vista. Mohli bychom dodělat tenhle ten... Se budu muset jít za chvilku na záchod, takže... To pauznu, samozřejmě to vystřihnu. Já myslím, že už to skončí ten plamen. Jsem byl trošku moc... Jsem si to trošku moc věřil. Radši počkáme. Teď. Bacha na houbačku. Záludná houbačka. Jedeme. Jedeme. Bacha na netopy. Tady jsem viděl aku. Díky. Sakra, můj na mě dosáhnou ty netopíři tady. Tak to jsem se teď docela lek, no. Jsem se lek v kině. OK. Teď to bude těžký nahoru. Tak. Checkpoint. Checkpointík je tady. Neskoč... Jo, skočím. To jsem se docela divil teď. Co se stalo? OK, dva životky. Fajn, dobrý. Aha. Radši to udělám takhle jeden po jednom, no já si nejsem tak jistý. Dobrý. Checkpointík. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny.